Dneska velice těžký zápas, byla vidět obrovská síla v útoku, kterou má Kladno, a myslím, že jsme se s tím docela slušně popasovali a šťastným gólem jsme se dostali do vedení 3-2, a pak nám nevyšel konec druhé třetiny, kdy jsme po chybě dostali na 3-3, a pak v zápětí, já jim 20 vteřin před koncem druhé třetiny na 4-3, no, tak to nás trošku zmrazilo do té třetí třetiny, nicméně nějaké ještě šance jsme si tam vypracovali, ale bohužel pak nám soupeř odskočil na 5-3 a už se nám nepodařilo dát kontaktní gól, aby jsme z toho zápasu udělali drama, i když hra v powerplay v 6 si myslím, že z naší strany, že nebyla vůbec špatná, že jsme tam nějaké šance vypracovali, mohlo se to zdramatizovat, ale to už zbývalo hodně málo času. Já si myslím, že jsme dneska viděli kvalitní prvoligový utkání. Bylo to v tempu, v nasazení. My jsme v poslední době měli problémy se střílením gólů. Dneska první, druhou třetinu jsme měli znova velké šance, ty jsme neproměnili. Až potom, jak říká srdce, tak se nám to povedlo ke konci druhé třetiny, a to si myslím, že rozhodlo v dnešním utkání.